Ze 3. lekce už děti umí používat množné číslo u podstatných jmen a to je přirozeně vede k tomu, aby mohli počet věcí, zvířat nebo lidí vyjádřit s pomocí číslic. V 5. lekci proto děti naučíme ústní i psanou podobu čísel a to s jedinečnou autorskou pomůckou tvořivé angličtiny čísla hravě. Znalost základních číslic od 0 do 10 příjemně prosvičíme na telefonních číslech a ze znalosti čísel v první desítce jednoduše vyvodíme čísla dostat tak, aby je děti už nikdy nezapomněly. Na závěr si všechna čísla a jejich psanou podobu prosvičíme s praktickou pomůckou mřížka s čísly a tvary. Děti se na ní zopakují celou číselnou řadu od 0 do 100 a trvale si tuto novou základní slovní zásobu zapamatují. Základní pomůcky používané v této lekci obdržíte jako vždy při zakoupení této lekce zdarma ve formátu PDF. 3, 2, 1, 0 a jdeme na to.